Ahoj milí přátelé a fanoušci knižního banketu. Zdravím vás u dalšího wrap-up videa a tentokrát je to z karantény, z dlouhého odloučení. Wrap-up za březen. Na jehož konci se dozvíte, kdo tento měsíc vyhrál soutěž z mého webu. Karanténní období má několikero nevýhod, ale i nějaké ty výhody. Mezi nevýhody bych počítala především to, že jsem skoro zapomněla, jakým způsobem se namalovat, ale zase za výhodu určitě nemůžu opomenout fakt, že se mi podařilo zlomit čtecí krizi a konečně jsem se ve svém čtení posunula dál, takže za březen tady mám neuvěřitelných 6, 5, 4, 15 kousků dohromady. Jsou to teda komiksy, audioknížky i knížky, těch 5 knížek tištěných, respektive 4 tištěné a jednu elektronickou si tady můžeme teďka představit. O dalších 6 audioknihách vám povím v příštím videu a komiksy si nechám zase někdy na příště na další komiksový speciál. Asi to udělám za březen a duben dohromady, protože předpokládám, že ještě chvilku v karanténě zůstaneme, takže i za ten duben těch knížek bude dost a těch komiksů už dohromady potom bude dostatek na samostatné video. Moje čtecí krize, kterou jsem měla už někdy možná od konce ledna, je taková podivná, protože já mám rozečteno hrozně moc knížek, doufala jsem, že některé z nich dočtu. Ale bohužel se nejedná o díla, u kterých bych vydržela, takže vždycky přečtu pár stránek a pak se teda radši si vezmu úplně novou knížku, abych jako vlastně nevím proč, ta díla mě až tolik nebaví. Jmenovitě mám momentálně rozečteného Sexy mlékaře. Je to štafetová knížka, tu štafetu zdržuju 3 měsíce a strašně se za to omlouvám. Potom mám rozečtený cestopis Sívole. A teďka teda i novou knížku Františka Kotlety Underground, kteráž to mě baví, ale není to to, na co bych teď momentálně aktuálně měla chuť, takže ji taky čtu velmi, velmi pomalu. V březnu jsem se mimo jiné taky zaměřila na to, abych trošičku odečítala starší knížky z knihovny. Snažím se teďka v tom trendu pokračovat, takže ano, momentálně čtu další knížku z knihovny, ale teďka vám chci představit knížku Dům na útesu, což byla taky knížka z knihovny, ale přečetla jsem ji hned na začátku března a mezi tím jsem ji stihla vrátit, než nám teda ty knihovny zavřely. Dům na útesu je první knížka od Rachel Abbott, kterou jsem ve svém životě četla. Asi to nebyl úplně ten nejlepší tah, protože spousta čtenářů, kteří na Goodreads téhleté knížce dali mizerné hodnocení, říká, nebo respektive píše v těch svých mikrorecenzích, že je to asi nejslabší dílo Rachel Abbott. Jedná se o případ vraždy. Policistka se vrací do domu, ve kterém našla mrtvolu už před pár lety a teď je tam opět jakýsi masakr. A zdánlivě ho začíná rozplétat. Ovšem, ta knížka se najednou začne odvíjet tak, že my sledujeme osudy té jakoby hlavní hrdinky, kterou není ta policistka, ta vyšetřovatelka, ale je to Evie, která se seznámila a začala žít s fotografem Markem. A potom je tam ještě Markova sestra a tihleti 3 dohromady spolu něco řeší, mají jakýsi trouble, který vyústí tedy ve vraždu. Evie ovšem stane před soudem a takže jsem vám právě řekla, že teda Evie to přežije, budiž. Stane před soudem a začíná se rozplétat její případ. A upřímně, ta knížka mi přišla slabá hned z několika důvodů. Jednak detektiv, policistka, podle které se má jmenovat celá série, kterou tahle ta vlastně knížka odstartovala, v té knížce vlastně nemá téměř žádný vliv na vyřešení toho případu. Další věc je, že už velmi záhy přijdeme na to, že Evie je nedůvěryhodná vypravěčka. Takže cokoliv řekne, okamžitě prostě tušíte, že musíte brát s velkou rezervou, že to nemusí být až tak úplně pravda. Ta autorka se tam snaží schovávat určité náznaky, ale ty náznaky jsou tak strašně očividný, že prostě to musí dojít i slepýmu. Takže se potom dostáváme k jakémusi případu, který je takový jako, nevím, tahle ta knížka mě prostě neoslovila. Zároveň je tam jeden poměrně velký trouble, který si myslím, že je spíš záležitostí společenskou, než že by za to mohla ta knížka samotná. Možná je to překladem, nevím, jak by to vypadalo v originále. Každopádně, Evie je, když stojí před soudem, žena kolem 30 let, má 2leté dítě a záhy se ukáže, že je vdaná. Je to trošku spoiler, ale řekla jsem vám, že je jí 30, že má dítě a že je vdaná. Nechápu, proč je do poslední chvíle nazývána slečnou.
jako osoba kolem 30 let a vdaná, i když nemám to dítě, tak když by mi někdo, zejména u soudu, říkal slečno, tak bych asi, nevím, nějakým způsobem ho upozornila, že v češtině tohle to není úplně dobrá varianta. Takhle bych to teďka ukončila a jdeme na další knížku. Prostě Dům na útesu mě osobně nesedl. Další knížku z knihovny mám tady japonské pohádky, Japanese Fairy Tales. Je to knížka, která je vlastně bilingvní, anglicko-česká. Taková ta klasika, na jedné stránce to máte anglicky a naproti hezky česky. Já jsem to četla kvůli těm pohádkám, nikoli až tak kvůli té angličtině, takže jsem četla teda jenom tu pravou stranu, výjimečně jsem občas koukla doleva. Japonské pohádky jsou poměrně specifické v tom, že většina z nich nemá děj. V okamžiku, kdy vám tedy zdlouhavě představí nějaké magické bytosti, čekali byste, že se tam něco rozjede a šupa je konec. Takže něco jako úvod do kultury tohoto národa, je to určitě zajímavá sonda, pokud to chcete pro výuku angličtiny, asi to bude dobrý, ale pokud jdete po pohádkách, tak tady teda toho moc není, co bych vám doporučila. Zároveň u téhleté knížky, asi tím, že je primárně určena tedy pro výuku angličtiny, tak mně osobně tam chybí buď nějaký úvod, anebo doslov ohledně vlastně okolností vzniku toho samotného díla. Protože ty pohádky se sbíral na konci 19. století v Japonsku a převyprávěl americký orientalista W.E. Griffiths. A není tam k tomu žádné povídání prostě o něm, o tom proč, jak na to šel, co ty pohádky znamenají, jakékoliv vysvětlení, něco, třeba poznámka překladatele, i to by pomohlo. Takže z toho kulturního hlediska prostě nic víc té knížky nedostanete. Zároveň jsem si všimla, jelikož trošku se o japonštinu už pár let pokouším, že jsou v některých místech špatně přepsané anglický přepis japonštiny zvaný Hebern do češtiny. Není to nic zásadního, ale prostě princezna je Hime, nikoli Chime. Takže japonské pohádky, Japanese Fairy Tales, pro výuku angličtiny, ano, ale nic jiného z toho nedostanete. Další dvě knížky, které jsem přečetla, vám chci představit zároveň, protože jsou to právě ty, které mi pomohly překonat moji čtecí krizi. A to je Leviathan a druhý díl Behemoth, ještě má třetí díl, ten jsem zatím nečetla, myslím, že si ho teďka v dubnu přečtu. Leviathan je knížka, u které jsem si uvědomila, když jsem ji začala číst, že už jsem ji někdy, kdysi dávno četla, ale z nějakého důvodu jsem ji odložila. Asi mi připadala naprosto přitažená za vlasy dějová linka toho, že se 15-letá dívka převlékne za chlapce, aby mohla v podstatě se stát pilotem, vzdušným důstojníkem, nevím, prostě něco, co tedy v roce 1914, kdy se to odehrává, nebylo pro dívku možné. Ovšem je to alternativní 1914. Není to steampunk, je to v podstatě dieselpunk a biopunk. Diesel v tom smyslu, že národy typu Rakouska, Uherska, Německa a podobně jsou ryze technokratické, takže jejich vynálezy jsou prostě kráčející stroje a všechno jsou to stroje, úžasné vynálezy. Zatímco Britové, a tedy Rusové a tak dále, jsou darwinisti, takže jejich v podstatě přístroje nahrazují biologické záležitosti, balon je klidně nafouknutá obří medúza. No a právě Leviathan je vzducholoď, která vznikla skřížením tedy s obří velrybou, takže je to v podstatě živý organismus. A v tomhletom prostředí, tedy rozbíhající se první světové války v alternativní historii, se potkává dívka Derin, která tedy, jak jsem řekla na začátku, chce být chlapcem, aby mohla tedy létat. A chlapec, zhruba stejně starý, který je shodou okolností synem toho Ferdinanda, co ho zastřelí v Sarajevu. Ovšem, v tomto univerzu ho nezastřelí v Sarajevu, ale umře až o pár hodin později na otravu, a to spolu s manželkou Joffí Chodkovou. Zároveň je to tedy fiktivní syn tohoto páru, který měl 4 děti úplně jiných jmen. Tady jejich syn je tedy zhruba 15-16 letý Alexandr a ten musí z Rakouska-Uherska uprchnout, respektive z Prahy v té době. A
Jasně, asi jste to čekali, podcast je po cestě s Darin, která ovšem se vydává za chlapce Dylana. Takže tady se rozbíhá dobrodružství a je tam takový cliffhanger, že jsem okamžitě musela začít číst Behemota a toho jsem taky v podstatě za víkend každou z těch knížek jsem přečetla. Ony mají úplně krásně udělané na předsádce mapky a zároveň ty knížky mají velká písmena a uvnitř jsou poměrně často takové krásné obří ilustrace, takže tahle ta knížka je to middle grade, ale hrozně dobře se mi to četlo. Autora Scotta Westerfelda přiznám se, že znám to jméno, ale nic víc jsem od něj nečetla. Tahle ta knížka tady má třetí díl ještě Goliáše, kterého bych si velmi ráda přečetla. Ovšem mezi Behemotem a Goliášem není tak strašlivý cliffhanger jako tady v tom případě. A tuhle tu knížku teda mám doma už nějakou dobu, asi poměrně dlouho. S cenovkou 69 korun, takže pravděpodobně z levných knih a normálně v distribuci se sehnat nedá. Nevím, navíc podívejte se, jak je nádherná, prostě jak jsem to mohla tak dlouho odkládat. Od Scotta Westerfelda tady mám ještě tuhle tu knížku Mezi dvěma světy, což jsem objevila úplnou náhodou, mám ji půjčenou z knihovny. Tohle to bude spíš asi young adult, protože tady máme, že Darcy Pejtlová odložila vysokou školu, takže trošičku pro starší čtenáře. A jdeme k poslední knížce, tu vám neukážu fyzicky, protože tu jsem si koupila jako e-book a hnedka jsem se dala do čtení a přečetla jsem za 2 dny. Je to Prokletý rok, tedy Humbukty, a já jsem byla strašně zvědavá. Čekala jsem, že dostanu něco mezi Hunger Games a Příběhem služebnice. To se víceméně potvrdilo, ale zároveň nejsem z té knížky tolik nadšená, jak jsem si myslela, že budu. Možná je to tím, že jsem starý cynik, ale inu. První půlka toho příběhu se úžasným způsobem rozbíhá. Je tam svět, ve kterém dívky údajně mají nějakou magii a ve svém 16. roku se musí tedy dívky z určité oblasti, nevím jestli okres, větší město, odebrat do speciálního tábora, kde se mají od této magie oprostit. Za rok se vrací některé z nich, některé se nevrátí, některé jsou ošklivě zmrzačené, chybí jim tu prsty, uši, oči, něco prostě. A o prokletém roku se nemluví. My sledujeme příběh Tierny, kteráž to tedy nastupuje na tento prokletý rok. A zhruba do té poloviny je to špica prostě. Autorka skvěle buduje prostředí, buduje napětí. Vy už tušíte, o co tam půjde, že teda ta Tierny, ona se snaží stát hodně nohama na zemi a tu magii bere hodně s rezervou a ví proč. No a potom se tam stane něco, co teda opravdu nechápu, proč se ta autorka rozhodla ten příběh vyřešit zrovna tímhle způsobem. Absolutně totální klišé, potom už to padá, klišé na klišé, prostě tímhletím způsobem ta knížka končí. Mně to přijde hrozná škoda. Takže dala jsem jí 4 hvězdičky na Goodreads, dala jsem je proto, že první půlka skvělá a třetí půlka totálně průměrná. První půlka skvělá, druhá průměrná, takže průměr 5, 3, 4 hvězdy, dobrý a jdeme dál. Na tady tohleto období mám naplánováno těch videí poněkud víc, a to nejenom tradiční wrap-up knižní a wrap-up audioknižní, ale protože jsem nakupovala nějaké knížky, je potřeba trošku teďka ty vydavatele podpořit, takže chci udělat i book haul, abyste třeba měli nějaký tip, na co se zaměřit. Zároveň Palm knihy opět měly soutěž o čtečku. Můžete se ptát, proč chci zase vyhrát čtečku, když už jednu mám, ale proč ne? Takže jsem si párkrát něco koupila na Palm knihách. Pravděpodobně tady natočím jedno video, těch knížek není úplně málo, takže možná budou dokonce 2. Čímž vám dávám příslib tedy toho, že budou další videa a měli byste si kliknout tady dole na to tlačítko, abyste se o těch dalších videích dozvěděli. A teď už se podíváme na to, kdo vyhrál v mé webové soutěži Posvátné lži Minou Blájové. Já jsem tu knížku četla už před několika lety, vydal jí Host v roce 2017, což je zhruba ta doba, kdy jsem k ní přišla. A dostala se ke mně 2. kopie. Tato knížka je nečtená, někdo mi ji přinesl, že ji od někoho dostal a někdo přes někoho, to je jedno, prostě mám 2. kopii. A tu jsem se rozhodla vám nabídnout do soutěže, takže se teďka podíváme, ke komu tahle ta knížka poputuje. Opět tady máme můj mírně upatlaný tablet s všemi, kteří se za
únor a březen registrovali do mého webu, vypadla odtamtud selfinka jakožto vítězka minulého kola. A pokud se chcete zapojit do soutěže o Borovicové ostrovy, tak se nezapomeňte během dubna registrovat na mém webu. Znova upozorňuji, nestačí se pouze upsat k newsletteru, chci, abyste se zaregistrovali, to znamená vpravo nahoře na tom webu, to určitě najdete, je tam taková hlavička. A teďka už jdeme na to losování. A Radka S. Takže gratuluju a posvátné lži napíšu Radce S, jestli o ně má zájem. Já vám děkuju, pokud jste tohleto video dokoukali až sem. Mám ještě spoustu dalších, jak jsem vám před chvilkou řekla, v plánu. Takže se uvidíme snad už brzo. Ahoj!